Ahoj lidi, vítejte u mého prvního let's playe, já jsem Benny.cz a v tomto let's playi vám ukážu, jak přežít první noc v Minecraftu a první den v Minecraftu. Takže si vytvoříme nový svět, já si ho nazvu třeba YouTube. Vy si ho nazvěte jak chcete, mně je to jedno. Potom dáte Create New World. Chvíli počkáme, než se nám načte terén. Tak, výborně. Teď si budeme muset natěžit nějaké dřevo, protože dřevo budeme potřebovat po celou dobu hraní. Tak, tady vidím nějaký stromy. Tak hned je pokácíme. A lagy. Tak, nějaké břízy tady to. Tak, posekáme. Posekáme celý ten strom a on postupně bude opadávat, než nám opade celý. Možná z toho někdy vypadne i jablko, takže to je potom taky k jídlu jablko. Tak, jdeme na druhý strom, ten je tady. Ze začátku nám bude toho dřeva stačit 16, ale jinak ho budeme potřebovat hodně a hodně. Tak, posekáme celý tenhle strom. Tak. Jak vidíte, tenhle už postupně opadává, jak se tady ty kostičky jakoby ztrácí. Tenhle taky za chvíli opade. Tak a máme 13 dřeva, tak si posekáme ještě tady 3. 16, jak říkám, nám bude zatím stačit. Potom si postavíme dům a uděláme si crafting table, nějakou pec a ještě zkusíme i najít ovce, protože ty nám dávají vlnu a z vlny se také dělá postel. Tak to nám bude stačit 18. Klikneme na inventář a všechny tyhle dřeva si dáme tady do craftingu. Tak to vezmeme. A vytvoříme si crafting table. Takhle do každého políčka dáte jednu a vytvoří se vám tady tenhle crafting table. Tak to si tady třeba položím, tady je. Tak, už to nejde. Tak. A vytvořím si nějaké sticky. Sticky to jsou takové tyčky. A vytvoříme si sekiru, lopatu, meč, ano, lopatu a krumpáč. Pardon. Tady okolo si postavíme nějaký malinký domeček, který nám bude zatím stačit. Tady si necháme místo na dveře. Tak, uděláme si tak 3, jako velikost 3, to nám bude stačit, 3 kostičky nahoru. Tak.
A ještě střechu. Hop. Já ještě budeme potřebovat dveře, tak já ještě dojdu nějaké posekat. Jak říkám, dřevo budete potřebovat po celou tu dobu hraní, takže ta sekira je hodně důležitá v tom Minecraftu a ten krumpač vlastně taky, protože kámen, ten taky budete potřebovat k různým věcem a tak. Potom, když budeme v dalším díle, budeme dolovat a pokusíme se najít nějaký třeba diamanty nebo zlato a nebo třeba i stříbro. Tak to nám, anebo i železo, no. Tak, ježiš, dáme ten domeček tady. Tak. Dostavíme si střechu. Tak a teď si uděláme dveře. Ty se dělají tak, že takhle dáte 3 nahoru a taky 3 vedle a vyjdou vám z toho tady ty dveře. Ty si vezmete a dáte je takhle. Ne, tady posekáme. A dáte je takhle. Když budete na ně klikat pravým tlačítkem, tak se budou otevírat a zavírat. Tak, tady posekám ještě tu trávu. Tak a teďkonc půjdeme si vzít, nebo najít nějaké kamení. Ale tady máme přímo tu jeskyni. Tak si vezmeme krumpáč a budeme teda si nasekáme nějaký kámen. Nebo natěžíme. Zatím si uděláme pec. Na to nám bude stačit 9, tak si uděláme takhle nějak. Tak. Tak a dáte takhle okolo, ve prostřed necháte nic a tady okolo dáte takhle ten kámen a vytvoří se nám takáhle pec. Tak já si dám třeba sem. A teď půjdeme na výpravu, aby jsme měli nějaké jídlo taky, tak tady zabijeme třeba tuhletu krávu, vezmeme si na ní meč. Hele, a už je mrtvá. A teď nám z ní vypadne takovéhle maso. A takováhle kůže. Z téhle kůže se dělá, tady té kůže se dělá potom také kožené brnění, to si potom ukážeme. Tak, teď sem dáme takhle to maso a pod to dáme takhle dřevo. A jak vidíte, tak takhle, tady máme jakoby zapálenou tu pec a ona nám tady to opeče a vyjde nám z toho steak. Tak. Teď já se dojdu podívat, jestli to nejsou nějaký ovce. Kdybyste viděli ovce, tak je zabijte. A z toho vám vyjde taková, jakoby taková bílá kostička. A to je vlna, ze které si pak uděláme postel. Ale já tady žádné ovce nevidím. Takže asi žádná postel nebude dneska. Ale nebojte, najdeme je. Hlavně si musíme pamatovat, kde máme domeček. Tak. Tak tady asi žádné ovce doopravdy nebudou. Tak ale to nám samozřejmě nevadí. Já si tady vezmu ještě houbu, potom se taky můžeme udělat houbovou polévku. A no, houbovou polévku to budete potřebovat jednu tady tu mochomůrku, co jsem teď sebrala. A potom taky takovou hnědou houbu a potom si uděláme misku. Tak. Jenom ještě vám tady ukážu, tady když budete ve vodě, tak takhle vám to nic to, ale když budete celý potopen, tak tady máte takový bublinky, který vám pomalu praskají a to je váš dech pod vodou. Když vám všechny bublinky prasknou, já vám to ukážu, tak počkáme, než mi všechny bublinky prasknou, tak vám vlastně bude ubírat tady ty srdíčka. A vidíte, už mi to ubírá srdíčka, takže já rychle vyplavu a srdíčka se mi pomalu dobíjí.
Tak. Den a slunce už zalézá, takže za chvíli už bude noc a půjdou na nás creepři, zombíci, skeletoni, pavouci, endermeni a tak. Takže je to dobře, že jsme si udělali ten domeček. Sem do něj můžeme takhle skovat a takhle koukat ven. Ale ještě není noc. Teď si uděláme ještě ty styky nějaký a uděláme si kamenný krumpáč, protože teď budeme si natěžit nějaké to dřevo. Nějaký ten kámen. A slunce už zapadá, takže tady z té jámy, nebo tady z té jeskyně, vylezou za chvíli zombíci. A já se jich bojím, takže já se budu skovat. Za chvíli. Kdybyste teda našli ještě ty ovce a chtěli byste si udělat tu postel, tak já vám ji ukážu, jak se dělá. Takhle v crafting table si takhle dáte dolů ty 3 vypracované dřeva a na to si dáte takhle 1, 2, 3 ty vlny a tady vám vznikne taková postel. Na té se můžete vyspat, pokud tedy nejsou na blízku příšery. Já vám je ukážu nějaký ty příšery, jestli tady vylezou. No, už je měsíc. No nic, tak dneska asi neuvidíme nestvůry. Já se už radši jdu skovat. A tady si můžete jestli nemáte tu postel, tak přes tu noc tady počkejte, abyste se třeba nezabili. A já při tom dalším let's play budeme teda dolovat. A tak se mějte a doufám, že tady tu noc přežijete. Tak ahoj.